ta pixelace je naše taková oblíbená kratochvíle, poměrně efektní na ty plenéry. Myslím si, to stojí na dobrých nápadech a tím, že se animuje živý člověk nebo nějaký hotový předmět, tak si člověk usnadní hromadu teda starostí z nějakou studie. Ta preská pětka, ty výlet a taky takový nějaký. A to se vynechávají nějaký snímky, jo, nebo... U tohohle, ne, to se vyloženě animuje ten živý člověk. Jo, prostě to znamená, to že se řekne, tady to je naše scéna, tady to má nějaké limity a v tom stojí člověk a slyší cvakání kamery, prostě se podle toho pohybuje, nebo se na něj uláká. A když se má pohybovat vedle něj předně, tak musí vydržet, posune se židle. A cvaká se to zkrátka. Animovaná, dodělávaná After Effects, kde to je trošičku vidět, ale myslím si, že to je celkem vydařená věc. A na tu bakalářskou práci oni mají vlastně celý semestr plus ještě to klauzuli. Tak vážené publikum a diváci, jestli to přežijete, že nám chybí kousek začátku. My to nepoznáme. No, poznáte to. To nevíme. Nechybí toho mnoho, teda doufám. Thank you.
pardon, platili jste vstupné na tuto seanci? Opravdu. Teď by to bylo na místě ho vracet, ty věci chybí půlka. To teda se teda moc omlouvám, já jsem to neskontroloval, jsem se domníval, že to je dobře vypálený a tak doufám, že dorazíte se na to podívat do Prahy. Teda ono mi řekl, člověče, chyběla půlka, ale to je nějaká moje plátna, opravdu ignorance. Já se ono už je, pak zadělit určitě. Ano. Když tak, jestli vás ještě něco zajímal nějaký, nebo jestli ještě něco na závěr by si chtěl dodat? Spíš bych to klidně dodal na základě nějaké otázky. A při přijímání do ateliéru, jaký studenti z jakých škol se hlásí, nebo kolik se jich hlásí k vám? K nám se jich hlásí na toho bakaláře zhruba do prvního kola, mezi, myslím si, 40-50, kolísá to plus minus třeba 8 lidí. Jsou to hodně lidi z pražských škol, jsou to lidi třeba z Vošek, z Písku, zase z Holárky, z Vošky. Vlastně na tohleto teda neumím přesně odpovědět, poněvadž sice čtu ty životopisy, ale nedělám si teda statistiku, odkud ty uchazeči přichází. Ale jsou to mnohdy i starší studenti, kteří třeba už mají Vošku za sebou, nebo... Ano. Ono se často stává, že si to cestou rozmyslí a zkouší to třeba poprvé někam jinam, potom třeba s krám. Není to, myslím si, úplně přesný, že vždycky lepší, samozřejmě nějaká kontinuita už na začátku, ale zase to člověk po jaksi mladých lidech, který třeba nad sebou nemají někoho takového, jako já jsem měl tu matku, která mě opravdu teda bičovala, tak když se rozhoduje sám, tak je to poměrně složitý a je to tápání úplně na místě. Mají uplatnění. Nejsme už přes? Nejsme už přes. Jo. No, to je... Jak si? A tak já ti naliju. Čistého vína. Já jsem na to tuhle myslel, že jsem si nějak privátně dělal seznam absolventů, na který si vzpomenu a který se profesně uplatnili v rámci oboru nebo příbuzných oborů. A zjistil jsem, že těch lidí je poměrně dost, ale často jsou z nich ilustrátoři, grafici. V reklamě taky někdo třeba. Přesně tak. Ale neprese to jako, něco špatného, že někdo odejde prostě do reklamy. Jsou to jako grafici, to je takzvané pohyblivé grafiky toho, nebo pohyblivého designu. Jaksi autorští svébytní filmoví tvůrci, těch je poměrně, se dá říci, míní, přestože jsou. Tlačejí to, uplatňují se spíš tak, že získávají ceny na festivalech, než že by se uplatňovali, jak si, jestli mají mít být zaplacení, tak si schánějí sami granty, aby ty věci vytvořili a aby jim třeba zůstalo na živobytí v tom, vyloženě v tom autorském filmu. Protože se nedá říct, tak mně se stalo to, že jsem třeba byl teďka živ z večerníčku, spolužečka, jistá Galina Miklínová, jestli znáte, natočila večerníčkový seriál, Kanafásek. Jsou tam lidi, kteří se, myslím si, i docela dobře živili v rámci toho animovaného filmu donedávna. Teď je to horší, ale zase naopak tam zrajou generace lidí, kteří třeba dělají výborný počítačový hry. Já nejsem třeba vůbec hráč počítačových her, ale vím, že to publikum je, a když jsem ty věci viděl, nebo jsem je viděl hrát někomu přes rameno, tak jsou výborný. Je to, já nejsi, znáte Amanita Design, tak to je mladší spolužák, nebo dva mladší spolužáci. Před rokem a půl odešel Jaromír Plachý s hrou Botanikula diplomoval, kterou potom dodělal po škole a myslím si, že ji dodělali s Amanitou a prodali. Jo, prostě to prodává i na prostě, jaksi, Apple to prodává. Je to, myslím si, že je to úspěch profesní, ale teda i výrazně finanční úspěch, zrovna v této branži. Co se týče ilustrace, tak je tam, myslím si, dost uplatněných ilustrátorů. Míša Kukovičová, Andrea Takeziová, Galina Miklínová zmiňovaná, nakonec já, Lukáš Urbánek. Těch lidí je hromada, z těch starších generací nevím, teda, jak na tom jsou. Ty, co se vlastně zabývali speciálně tím autorským filmem, tak moc netuším. Potkávám občas jistého Luďka Bartu, což je teda dneska režisér,
zase o generaci možná starší než já, nebo dekádu. Významný tatér. Opravdu. Já bych se rád zeptal, ano. Co tak taková ta vaše animace v dokumentu, seriózní dokumentu? Jak si přímo moje animace, Jakuba Zicha, to si myslím, že by se horko těžko propojovalo a já bych třeba těžko se dokázal přeladit při tom, při jaksi nějaký výtvarné zkratce směřující ke grotesknosti, aby ta věc měla váhu a nějakou dokumentární výpověď. Ale ty tendence jsou a vím, že jsme tam i měli, nebo často ta škola, jak si zpracovává zakázky zvenku, že se tomu vůbec nebráníme, protože to je výborná jaksi potom návaznost pro ty lidi, že to nejsou jenom akademický úkoly. Takže se nám tam dostala věc zvenku, kdy jsem měl natáčet dokument o nějakým vlastně o soudci, který snad figuroval v procesu Milady Horákové a ti klienti vlastně chtěli, aby se ty největší hrůzy vlastně zobrazovaly v animaci. Ale já jsem doporučil i lidi z ateliéru, kluky, který jsem si myslel, že tím rukopisem by se k tomu projektu hodili a myslím si, že to ztroskotalo teda na financích. A jenom ta, ale že ta úvaha existuje, je možná a já si za sebe myslím, že je potřeba zkoušet i věci, které nejsou prošlapané, i kdyby byly odsouzeny k neúspěchu, ale myslím si, že nejsou. Že když se vyberou jaksi dobrý výtvarný prostředky, které spolu souznějí, takže to jde. A to může být jak... taková ještě akademická otázka, spíš konkurenční. Mám několik jízlivých věcí, ale to vynecháme až potom. To se těším. Vy jste v podstatě z toho ateliéru filmové a televizní grafiky a pod katedrou grafika. Ano. A máte animace a film a podobně. A podobného jména je katedra na FAMU, katedra animovaného filmu. Ano. A já to jako laik, ale jak to rozlišit? Umění, jak to rozlišit a v neposlední řadě, co je učíte vy a co je učí oni a kdo je to... učí líp? Tak to je jasný. No, já si myslím, že možná nejlepší filmový tvůrce možná je ten, kdo neprošel ani jednou z těch institucí. To je klidně možný. Ale to... by bylo na dlouhý povídání. Já si myslím, že ten rozdíl mezi náplní těch... že ten rozdíl si myslím, že je takový, že ta FAMU je víc technicky a komerčně zaměřená a nemyslím to nějak zle nebo kriticky. Že si snažíme, přestože ta škola má titul umělecko-průmyslová, kde je obsaženo to slovo průmysl, čili rovnou návaznost na sériovou výrobu, jaksi na komerční úspěch, tak si myslím, že ta úprumka, takzvaná, lidově řečeno úprumka, má pořád tendence se tím zabývat z toho jako vrcholně uměleckého akademického hlediska bez ohledu nakonec na to komerční nebo průmyslový kritérium. A to je to, že už tam dneska do toho našeho ateliéru tady pronikají i ty tendence typu právě klipu, znělky, nějakých televizních vizuálů, což dřív se vůbec u nás nedělalo, byla to právě doména spíš tý FAMU nebo absolventů FAMU. Ale snažíme se to tam vlastně přinesl ten kolega Lukáš Fišárek, který právě se správně ptal, co ty lidi budou dělat? Ty je tady budeš zase učit ty své titulíky, co budou dělat, čím se budou živit. Takže jsme se rozhodli, že uděláme to dvouhlavý vedení a budeme se snažit ty lidi komplexně vzdělat, ale zároveň ty technologie vyzkoušený, tradiční, který se dneska jaksi nahrazujou, jak to mám říct, aby to znělo, jsou nahraditelní jistýma počítačovými postupama při zachování kvality té technologie. Čili chceme, aby se něco neopouštělo, aby to vzdělání, aby loutka, papírek, plastelína, kresleňák, aby to všechno zůstávalo, aby si to ty lidi osahali, aby tam nepřicházeli jenom s tím, že budou dělat nějaký počítačové šmouhy za superbem někde, tak myslím si, že ten rozdíl je v tom, že ta FAMU je spíš technicky zaměřená, je tam, myslím si, víc skladený důraz na střih, na scénář, možná i na hudbu, poněvadž je na to víc
jaksi kvalifikovaných odborníků tam, poněvadž je na to vlastně celá katedra. My jsme v rámci katedry jeden ateliér, čili jeden vedoucí, dva asistenti, externisti. Pozveme někoho, kdo dělá výborně střih, udělají s ním workshop. Pozveme muzikanta, to jsme zatím neudělali. Takže ten rozdíl je ten, že si myslím, že jsme pořád ještě víc jaksi bohemští umělci, než ty famáci. Než ty famáci. A myslím si, že to je dobře. A já si nakonec... Kdo ví, co si oni myslí? A tak život sám to ukáže. Já si myslím, že si myslí taky, že jsou umělci a že to dělají dobře. Určitě. A ta konkurence je jenom dobře. Oni ty školy jsou prostupní, protože tam jsou semináře, které jsou průchozí a my tam posíláme svoje lidi a říkáme jim, choďte na FAMU na té střih. Oni vás to naučí líp než my nakonec. Nebo budete mít různý pohledy na věc. Pohled paní Jiřiny Pěčové, mistra světa, která ve svých 70 letech vidí na setinu vteřiny a pak budete mít pohled jako motion designéra, který to vidí úplně jinak. A oba ty názory jsou pravdivý a potřební jakoby je znát té tvorbě, pokud nechcete jít jaksi utilitárně s klapkama a jenom razit svoji cestu. A myslím si, pokud jako člověk je mladý, má bystrou hlavu, tak je potřeba, aby se s tím seznamoval a pak si teprve udělal tu dráhu před sebou. Tak tu svoji cestu. Já díky, budeme muset končit. Jsem slyšel nějaký poplach. Ano, díky moc za tvoji přednášku. Já děkuji teda moc vám. Děkuji. Thank you.